Nejstarší říše světa. Část pátá. V době, kdy jsem se rozhodoval o tématu dalšího nedělního historického cyklu, předpokládal jsem, že pokud si zvolím právě toto téma, tedy nejstarší říše světa, bude sledovanost cyklu menší než u jiných témat. Věděl jsem, a zkušenosti mi to potvrzovaly, že v naší veřejnosti Nejstarší historie lidstva, tak říkajíc, neletí. Přesto jsem se do tohoto cyklu pustil. A to pro ty z našich posluchačů, kteří si uvědomují přívoj, přímou návaznost historických skutečností na naše současné dějiny, ale i na náš život. A tak doufám, že informace, které v tomto cyklu přináším, přece jenom naleznou své posluchače. V minulé části jsem sliboval, že se dnes pustím do minojské a poté i mykénské civilizace, protože obě dvě jsou přímými předchůdkyněmi evropských dějin, tedy i naši. Minojská civilizace byla civilizací starší doby kamenné, eh, pardon, bronzové která započíná svou éru přibližně roku 3000 před naším letopočtem. Největšího rozmachu pak dosáhla na Krétě v období let 2700 až 1450 před naším letopočtem, přičemž absolutního vrcholu se tato civilizace dočkala ve středním období, tedy v letech 2000 až 1600 před naším letopočtem. Po roce 1450 před naším letopočtem došlo na Krétě, tedy na minojskou civilizaci, ke vpádu achajců z řecké pevniny, kteří v podstatě potlačili celou minojskou kulturu a přinesli na krétu zvyklosti mykenské civilizace, čímž fakticky minojská civilizace zanikla. Původ krétského obyvatelstva, které minojskou kulturu a celou privatizaci, celou civilizaci přineslo, je neznámý. Název této civilizace po níž zbylo mnoho nálezů, o nich se později zmíním, přinesl významný archeolog zabývající se historií Kréty, Brit Arthur Evans, který žil v letech 1851 až 1941. Celou tuto civilizaci pojmenoval podle bájného krále Mínova. Podle řecké mytologie byl krecký král Mínos, syn Dia a jeho milenky Evropy. Stalo se to takhle, alespoň to vypráví řecká mytologie. Když Zeus poprvé spatřil Evropu, dceru sidonského krále Agénora, i hned se do ní zamiloval a v podobě zlatého býka ji sváděl. Nedařilo se mu. A proto Evropu unesl na Krétu a tam s ní splodil tří syny. Minos, Minos se stal králem kréckým, Sarpedon králem v a třetí syn, Radamantis se stal členem tribunálu v pocvětí v říši Boha Háda. A teď se dostávám v řecké mytologii k tomu, co ji dělá tak zajímavou a úchvatnou. Dostávám se do té části mytologie, kde se prolíná historická pravda s bájemi. Král Mínos podle báje vybudoval na Krétě mohutné loďstvo, které sloužilo jak k obraně ostrova, tak i k rozvoji obchodu a především dálkového obchodu, tak pravý báje a skutečnost doložená historickými doložitelnými faktami a vykopávky? Představte si, že to naprosto sedí. V době bronzové minojská kultura na Krétě skutečně vybudovala ohromné loďstvo, v té době největší na známém světě. To loďstvo bylo dokonce dvojího druhu a existují i archeologické nálezy tehdejších lodí. První druh lodí byli lodě obchodní, které se vydávaly i na tehdy daleké cesty. Druhý druh lodí byly lodě válečné. Veslice se stěžnem a jednou pomocnou plachtou, které nesly silnou vojenskou posádku. Již tehdy, v době bronzové, měli mínojci tak silné a fakticky neporazitelné válečné loďstvo, že všechny vykopávky historických sídel na Krétě nebyly vůbec chráněny hradbami směrem od moře, ale pouze směrem dovnitř ostrova. Pod vědců to znamenalo, že mínojci měli tak silné loďstvo, že veškeré nájezdy z moře bylo schopno odrazit a nepřítele porazit. Druhé obchodní loďstvo dováželo například do Egypta řemeslné výrobky a další komodity vzniklé na Krétě a zpět dovážely vše potřebné pro, pro bohatý a poměrně klidný život na ostrově se říci, že obchodní lodstvo z největší části přispělo na zbohatnutí krécké mínojské společnosti. A nyní se vrátím zpět do mytologie, ale opět ten jenom naskok. Podle ní si vzal král Mínos za manželku Pasifae, dceru boha slunce Hélia, a měl s ní celkem čtyři syny a dvě dcery. Jeden z jeho synů, jmenoval se Androgeos, byl atletem, jelikož král Mínos udržoval čilé vztahy, a to jak obchodní, tak diplomatické s Aténami. Takže když se v Aténách pořádali olympijské hry, přihlásil tam i svého syna, který tam zvítězil nad všemi řeckými soupeři. A nyní fakta k tomuto mytologickému vyprávění. Podle nalezených písemních dokladů skutečně Mínojská říše Čile obchodovala s Aténami? A existují doklady i o tom, že se jejich, tedy mínojiští mladí mužové, zúčastňovali olympijských řeckých her. A opět kus mytologie. Ta vypráví, že atenský král Aegeus neunesl porážku svých mladíků, ale také z, i z řezni, na bohatou krétu. Tak Androgea nechal zavraždit. A bohové pak potrestali Atény morem a suchem a Mínos navíc proti ním vytáhl se silným vojskem a zvítězil. Král Aigeus musel podepsat potupnou mírovou smlouvu a zároveň musel zaplatit krutou daň. Každý devátý rok museli Atény poslat na Krétu sedm panen a sedm paniců, kteří byli předhozeni Minotaurovi. A ještě trochu mytologie. Minotauros, latinizovanou formou se nazýval Minotaurus, je v řecké mytologii strašlivá bestie s lidským tělem a bíčí hlavou. A že si i řecká mytologie s manželskou věrností nedělala příliš hlavu, dokládá i to, že Minotaurus se narodil ze spojení bílého bíka a právě krécké královny Pasifae. A my víme, že byla manželkou krále Minoa. A Minotaurus začal škodit a msíce se na lidech za to, jaký vlastně je. Král Minos povolal tehdy nejvýznamnějšího stavitele Daidala, který mu vystavil na krétě labirint a Mínos tam nechal Minotaura zavřít. A teď zase, než se vrátím k mytologii zpátky, něco faktů. O něco později se budu zmiňovat o nejvýznamnějších historických a nalezených mínojských stavbách měst a sídel, ve kterém nemohu nezmínit tehdejší hlavní město Knossos. A právě tam při archeologických vykopávkách se našly zbytky podzemních spletitých chodeb tak podobných mytologickému labirintu. A teď mi řekněte, co je pověst a co skutečnost. I když samozřejmě Minotaurus je legenda. Ale nyní si řekněme, kde možná vznikla. Podle dochovaných fresek v Knózu je zřejmé, že zdatní mladí mužové, ale i dívky, prokazovali svou obratnost a statečnost tím, že přeskakovali přes útočící bíky, kteří neměli odstaněné rohy. A proto se stávalo, že někteří z těchto statečných skokanů, ale i skokanek, přišli o život. A tady může být podstata vzniku legendy o Minotaurovi. Neříkám, že je. Říkám, že může být. Ale zpět k legendám a mýtům. Král Minos měl i dceru Ariadnu. A podle mýtu to byla nejen krasavice, ale i nesmírně chytrá dívka. A do ní se zamiloval syn atenského krále Tézeus. Ten, aby umíno a získal ruku jeho dcery, se rozhodl, že zabije obludu, tedy Minotaura. Problém byl, nebo spíše pro oba bylo, že se Ariadna do Tézea zamilovala také. A tak mu poradila, jak nejlépe vyzraje na Minotauro, ale také mu dala sebou na cestu do knolovského labirintu silné klubko nití, které bude cestou za obludou rozmotávat a tak najde cestu zpět. A samozřejmě legenda musí končit dobře. Tézeus po těžkém boji Minotaura zabil, díky Niki nalezl cestu ven z labirintu a již nic nemělo bránit mladým lidem ve štěstí. Král mu děkoval a zrušil daň sedmi panen a paniců pro Atény a souhlasil, aby s Tézem Ariadna odplula do Atén. Jenomže pouhou noc před odplutím se ale Ariadně zjevila bohyně Aténa a přikázala jí, aby nikam nejezdila. Místo odjezdu se druhý den stala Ariadna manželkou boha vína Dionýza. Tézeus se vracel zničen domů sám a na znamení smutku a své vlastní smrti, kterou očekával, nechal na lodě dát černé plachty. Jeho otec, když je z dálky viděl, domníval se, že Minotaurus jeho syna zabil a s drčem žalem se vrhl do moře a utopil se. Sám Tézeus přežil a léta pak Aténam vládnul ale svému osudu neušel. Po mnoha a mnoha hrdinských činech se mocný ve městě znelíbil a byl svržen do moře, kde se utopil jako jeho otec. Tak a to byl konec mýtu o Minotaurovi, Tézeovi a Ariadně. A nyní tedy k faktům. Fakt, že již v pátém století před naším letopočtem byla tato legenda známá, dokazují i archeologické nálezy, Například byla nalezena číše z počátku 5. století před naším letopočtem, na níž je vyobrazen Tézeus, jak zabíjí Minotaura. Tato číše se dnes nalézá v archeologickém muzeu v Aténách. A další důkaz existence legendy z přelomu 2. a 3. století před naším letopočtem, teda z přelomu 2. a 3. století před naším letopočtem, pochází mínojská socha Minotaura, která je dnes vidět ve Vatikánském muzeu. A ještě bych se rád zmínil o další legendě. Ta je více známa než li ta o Tézovi. Jde o legendu o bájném a skvělém staviteli Dajdalovi. Král Minos nechtěl, aby mohl stavitel někomu jinému postavit tak světý, skvělý labirint. A tak Dajdala na krétě uvěznil. Ten ale chtěl pryč i se svým synem Ikarem. A protože nemohli uniknout po vodě ani po zemi, museli uniknout vzduchem. Proto Daidalos pro oně oba se křídla a skréty, kréty ulétly. Jenomže Ikaros chtěl letět stále výš a výš a nedbal na varování otce a tak vylétl tak vysoko, až mu slunce rozehrálo vosk, kterým byla z křídla slepena a Ikaros se zřítil do moře, kde utonul. Moře, kde naleze smrt, se dodnes jmenuje Ikarské. Ale ani Mínos nedopadl dobře. Vydal se stíhat Daidala na Sicílii. Tam se uchýlil s celým kréckým loďstvem. Daidalos se to dozvěděl a předtím zavedl do sídla, o kterém věděl, že ho Mínos použije, do koupelny, na místo vlažné, ohřáté vody, jak bylo zvykem, vodovodní vedení s vodou vařící. Nic netušící král si na sebe pro osvěžení pustil vodu uvařil se a zemřel. A nyní zpět, zpět k faktům. Archeolog Arthur Evans, podobně jako Němec Schliemann u Troje, věřil starým minojským i atenským mýtům a kopal mýte v místech, o, které, o kterých mýty vyprávěli. A opravdu nalezl v roce 1900 na pahorku Kefala Čeleby, několik kilometrů od současného hlavního města Kréty, Iraklionu, trosky obrovského paláce. Práce tam pak pokračovaly přes půl století a dnes se mohou návštěvníci pokochat na odkryté zbytky královského paláce Knózos i s jeho labirintem. A nálezů potvrzujících mytologické legendy je více. Nyní si řekněme několik suchých historických dat, bez nich se žádné historické líčení nemůže obejít. Archeolog a jeden z největších znalců krécké minojské historie Evans Rozdělil historii minojské civilizace na tři období s třemi podstupni. Jiní autoři později přijali dělení této historie na předpalácové, staré palácové a novopalácové. Takže raně minojské období, též jinak předpalácové, je z let 1700 až 1900 před naším letopočtem. Toto období je charakterizováno rozpadem rodového zřízení. Což znamená, kmenové rozdělení končilo a nastoupila jakási forma monarchie. Dále je toto období charakterizováno rozvojem a specializací řemesel, rozšířením chovu dobytka a hlavně masivním rozšířením mořeplavby. Z toho období také existují nálezy prvního hieroglyfického hierografické, písma. Byly nalezeny pečetě z kamene nebo ze slonoviny a existuje velký počet nálezů keramiky. Ta je charakterizována buď červenou nebo hnědou barvou na světlém, světlém podkladu a nalezlo se již mnoho nálezů z tohoto období se specializovanou, vypalovanou takzvanou vasiliskou keramikou. Mezi lety 3000 až 2500 před naším letopočtem, což je období po neolitu, se objevují první malované keramické nádoby a první měděné nástroje. Období mezi lety 2500 až 2100 před naším letopočtem je charakterizováno kamennými vázami, kamennými modlami nebo i bohy a objevily se první bronzové nástroje. V posledním období nejstarší historie mínojské kultury, jedná se o léta 2100 až 1900 před naším letopočtem, tak to se vyznačuje prvními dokonalými bronzovými nástroji i umělými předměty a nástěnnými malbami. Největšího rozmachu dosáhla mínojská kultura ve středomínojském období, které je ještě rozděleno na dvě části – a to staropalácové a období nových paláců. Do první části patří mezi lety 1900 až 1700 před naším letopočtem výstavba velkých paláců, například ve městech Fajstu, Knózu, Malí. Tyto paláce byly později všechny zničeny zemětřesením, také si o něm řekneme. V tomto období vznikla i řada měst, vylepšila, vylepšila se výroba pečetí a pečetidel a byl nalezen i první hrnčízký kruh. Keramika se začala zdobit nejen původními ornamenty, ale i polychromní malbou rostlin zvířat a poprvé se v Evropě objevila i granulace s zlatem, e, tož dokládá nález e, nazývaný Zlatý lev z Kumasy. Následovalo období nových paláců právě mezi lety 1700 až 1425 před naším letopočtem. V tomto období byla prováděna velmi vysoká stavební aktivita a vznikaly nové výstavné paláce a byly rekonstruovány ty staré. Byl zaznamenán přechod hieroglyfického písma na lineární a poté v letech 1450 až 1400 tato civilizace najednou zmizela. Později se vyjádřím proč asi. V pozdně mínojském období se již neobjevují vykopávky velkých aglomeracích, ale jen malých sídel, což svědčí o úpadku civilizace. A naopak objevují se první prvky mykenské kultury. Kolem roku 1170, před naším letopočtem, ve velkém přišly řecké kmeny, především Dórové. Na Krétu začaly zakládat vesnice a původní obyvatelé před nimi utíkali do hor, ale také dokonce i mimo krétu. A skvělá minojská civilizace tak zanika. A podívejme se nyní, jak k tomu došlo. Někdy kolem roku 1600 před naším letopočtem došlo zatím k největší sopečné explozi ve známé historii lidstva. Výbuch sopky v podstatě rozprášil kruhový ostrov Téra, ovšem my je nyní známe jménem pod jménem Santorini. Ten ostrov měřil v průměru několik desítek kilometrů, přesně se to neví. Věci vycházejí pouze z minojských zápisů. A na tomto ostrově stála velká sopka, tyčící se až do výše dvou kilometrů. Opět se vychází ze starých zápisů. Výbuch tento ostrov zničil, takže dnes se z něho zbyla jen malá část okruhu původního kráteru. Výbuch sopky na Santorini vyvrhl do stratosféry víc než 100 Kilometrů kubických popela. Následné zemětřesení, doprovázející tento ohromný výbuch, vyvolalo obrovskou vlnu tsunami, která dosahovala do výše 30 metrů a zcela zničila většinu ostrova Kréta, na níž se zacházela minojská civilizace. Výšku vlny tsunami v posledních letech prokazatelně určili vědci, kteří zkoumali usazeniny a potvrdili tím vyprávění starověkých děpisců o veliké vlně. A navíc, dříve se myslelo, že vlna byla vysoká jen kolem 20 metrů. Ovšem, zkoumání i laboratorní zkoumání ukázalo, že vlna byla skutečně 30 metrová a v některých oblastech Kréty dokonce ještě vyšší. Jen pro snovrání. Výbuch sobky na Santoriny byl několikrát silnější než výbuch známé sopky Krakatoa a tsunami byla trojnásobně vyšší než při posledním tragickém zemětřesení a následné tsunami v Indonésii. Bylo zničeno i hlavní město minojské civilizace Knossos, kde v době tragédie žilo, tragédie žilo na 100 tisíc lidí. Bylo na tehdejší dobu zcela výjimečně moderní. Všude byla zavedena kanalizace a vodovodní systém. Který zásoboval jednotlivé domy ve městě vodou, a dokonce v Královském paláci byla voda zavedena i do jednotlivých místností, jak prokázali archeologické výzkumy. I přes toto strašlivé přírodní neštěstí však minojská civilizace přežila a postupně se obnovovala i města a sídla. Ovšem ta již zdaleka nedosahovala velikosti a vybavenosti těch starších. Díky nímž byla minojská civilizace na svém vrcholu byl obnoven i královský palác v Knózu a některý, některá další minojská města. V té době se ale minojci již museli bránit, jak jsem říkal, v pádu kmenů na Krétu. A byli to při podorech, které především, kterým se ubránili, tak především achajci a Mykénci. Zánik a to dokonaný, dokonaný minojské civilizace však přišel až roku 1425 před naším letopočtem, kdy postihlo Krétu obrovské zemětřesení, při němž byla poničena většina staveb na ostroje, včetně nově opraveného královského paláce v Knosu. Mínojci pak byli postupně vytlačováni z nížin, měst a sídel stále výše do hornatých oblastí Kréty až kolem roku 1400 před naším letopočtem Mínojci buď zcela odešli a vymizeli z dějin, anebo se prostě smísili s Mikénci, kteří zde založili vlastní stát a civilizaci. Lze tedy říci, že mínojská civilizace, civilizace vymizela z dějin listva až po roce 1400 před naším letopočtem. A my, když už jsme na té krétě, se podíváme spolu na civilizaci, která Mínojce vystřídala. Na civilizaci Mykenskou. A je to tež velice zajímavá civilizace. Mykenská kultura bývá také občas nazývána jako pozdně helacká kultura a vznikla na Pevninském Řecku někdy kolem roku 2000 před naším letopočtem. <kly> Snad nejvě svůj největší rozmach pak tato mykenská kultura prožívala mezi lety 1600 až 1000 před naším letopočtem, ovšem přežívala déle. Hovořil jsem o nejvyšším rozmachu, tedy o letech, kdy byla mykenská civilizace na svém vrcholu. Svůj název tato kultura dostala podle mocenského centra říše které se nazývalo Mykény a leželo zhruba 90 km jihozápadně od Atén, tedy na Pevnině. V době svého největšího rozkvětu ovládala tato kultura podstatnou část Jižního Řecka, včetně Ionských ostrovů a samozřejmě i Kréty. Mykenská kultura, říci i civilizace, pak zanikla nejspíš invazí dórů nebo v důsledku vpádu mořských národů, o kterých jsem již hovořil. Podle archeologických nálezů však lze doložit, že mykenská civilizace nejméně dvě století existovala, alespoň na Krétě, vedle civilizace mínojské. Známý Heinrich Schliemann, ač nevystudovaný archeolog, se se svými objevy stal jedním z nejznámějších, především tím, že konečně objevil zbytky legendárního města Troja, ale on nepodnikal své výzkumy jen kolem míst, kam Troju umístil Homer, ale prováděl vykopávky i na Krétě. A právě zde objevil šachtové hroby, které jednoznačně ukazovaly na obrovské bohatství vládnoucí třídy. Tyto hroby odborníci datovali na období kolem roku 1600 před naším letopočtem a jednalo se o smíšené nálezy jak mínojské, ale takyž i mykenské civilizace. Mykénská kultura dosáhla svého vrcholu právě kolem roku 1450 před naším letopočtem, kdy také zanikla ta kultura předešla, tedy minojská. Od té doby se minojské nálezy neobjevily nikde, archeologické. Mykéňané tehdy převzali absolutní nadvládu nad mořem, mnohdy i tím, že obsadili mínojské lodě svými vlastními posádkami a pak začali obchodovat s celým středomožím, včetně velmi čilých obchodů s Egyptem, kde stoprocentně vystřídali v tom obchodu právě zaniklé mínojce. Jak jsem mi říkal, mikenská kultura převzala mnoho věcí z té předešlé mínojské, ale přece jenom v něčem byla jedinečná. Od druhé poloviny 14. století se, pře, se ve vykopávkách objevuje zcela nový fenomén. A tím je při stavbách nejen domů a paláců, ale i při výstavě opevnění tzv. fortifikace a to z takzvaného kyklopského zdiva. Tuto stavební techniku mínojci nepoužívali a zřejmě ji ani neznali. Kyklopské zdivo bylo typem kamenného zdiva používané pouze v mykenské architektuře. Tvořili jej velké až obrovské vápencové kameny, poskládané k sobě tak těsně, že mezi sebou neměli téměř žádný odstup. Rapidárně řečeno, Tyto kameny měly mezi sebou tak minimální mezery, že se mezi ně sotva vešla čepel nože a mnohdy ani tané. Navíc tyto kameny nebyly opracovávány do pravidelných kvádrů, jak to činili v menším měř, měřítku například Mínojci, za to však nebyly spojovány Maltou jako právě u předchozích civilizačních staveb. Stavilo se tak, že balvany byly neopracované pouze v některých případech hrubě osekány kladivem a mezery tam, kde se objevily, byly pečlivě vyplněny menšími vápencovými kameny. Nejznámější příklady kykopského zdiva je možné spatřit na vlastní oči ve zdech odkrytých starověkých Mykén a nebo dalšího města Mykénského Tyrintu. Tyrins bylo velmi opevněné město vzniklé během druhého tisíciletí před naším letopočtem, a jeho největší rozkvět, jak vyplývá z nálezu, se dočkalo kolem 13. století před naším letopočtem. Jelikož byly pozůstatky tohoto velikého města velmi zachovalé, podobně jako u hlavního města celé kultury Mikén, byla obě tato naleziště v roce 1999 zařazena na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Zachovalo zbytků obou měst vděčí právě kyklopskému zdivu, neboť během staletí Malta mezi kvádrovou stavbou vyvětrá a vydrolí se, takže se mnoho starověkých staveb s použitím Malty zřítila. Oni totiž neznali ještě cement, jenom vápno. A to u kyklopského zdiva nehrozí. Termín kyklopské zdívo vznikl na základě domněnek starověkých řeků, kteří tvrdili, že pouze mýtičtí kyklopové měli dostatek sil k postavení Takovýchto zdí z tak velikých kamenů. <kly> v celé mykenské říše, nejen na Krétě, neboť Mykenská říše se rozkládala i na pevninském Řecku, se v době největšího rozkvětu této kultury začaly objevovat velké citadely na kopcích, například jako jsou samotné Mykény. Uprostřed těchto citadel vždy stojí palác, jehož jádrem je Megaron. Megaron je architektonický typ obdélníkového dobu, jež se v této době změnil pouze na výstavbu chrámu nebo paláců pro vládce. Tam, kde ve středu citadely, tedy na nejprestižnějším místě města, stojí vedle sebe dva megarony, tak to svědčí o tom, že se jednalo o sídlo největšího velmože, který si nechal vedle chrámu postavit naprosto stejným architektonickým způsobem i vlastní obytný palác. A toto právě přesně můžeme vidět v Terinz, nebo jako Nestorův palác v městě Pilos. <kly> Podle Homéra trávili obyvatelé paláce, tedy tehdejší smetánka, a to jak muži, tak i ženy, většinu svého pobytu v <kly> Většinu svého pobytu v paláci právě v prostorách stinného Megaronu. Abychom si rozuměli, Megaron byl sloupovitou stavbou se střechou bezbočních stěn. Vedle toho byly potom u Megaronu postaveny obytné prostory, například noční, které byly stavěny klasickým způsobem, tedy klasický dům. Městské domy, a zdůrazňují nikoli v Megarony, nejbrž klasické domy, jak je známe dnes, byly v kultuře stavěny podle přísných pravidel. Bohatší vrstva si je nechávala postavit v opevněném areálu kolem paláce, tedy citadele, a čím byl obyvatel chudší, tím se musel spokojit s umístěním dále od Megaronu či paláce. Ti ještě chudší, ale přitom natolik majetní, že si mohli dovolit postavit kamenné domy, museli je stavět kvůli místu již vně hradeb, tedy zvenčí hradeb. Nejdále od hradeb pak byly postaveny nejchudší příbytky otroků a nádeníků, což znamenalo, že při útoku nepřítele byli tito lidé vydáni na jeho pospas. V Mikénách byly uspořádány domy ve skupinách, v Tyrins pak v Vlocích. Na rozdíl od Mínojců, Mikéňané velmi silně opevňovali i paláce, protože byli centrem veškeré moci a působili v nich i vybraní řemesníci a umělci. Mikéňané zpočátku byli souseděni na zemědělství. Po ovládnutí Kréty zjistili, že obchod je mnohem výnosnější než zemědělství. A tak se sousedili právě na obchod a zemědělství bylo ponecháno pouze chudým vrstvám mykénské společnosti. A jak jsem již říkal, kvůli obchodu převzali od Mínojců nejen silné válečné loďstvo, ale i obchodní. A to pak ještě ohromně znásobili. A protože žádané zboží dováželi lodě do přístavů, pak se muselo rozvážet po celé zemi. A proto Mikéňané právě pro obchodní potřebu vybudovali poměrně hustou síť velmi kvalitních silnic vydlážděných plochými kameny. O bydlení bohaté vrstvy se mi hovořil. Nyní se podívám na ty chudé, kteří svou dřinou přispívali k bohatství říše, jak je tomu ostatně podnes. Chudí lidé v Mikenské říši bydleli v chatách o jedné či dvou místnostech. Byly postavené z vysušených hliněných cihel nebo jiných organických materiálů vymazaných línou střechy měly ploché, proto jim tam při občasném dešti většinou zatékalo a podlahy ty byly jenom udusanou zemí. Původní dlouhé domy pro několik rodin se postupně zkracovaly a byly určeny jen pro jedinou rodinu, i když četno často mnohočetnou. Typickým rozdílem mezi domy Mikéňanů na pevnině a na krétě byla existence krbů v místnostech na pevnině. Na krétě byly krby či ohniště jenom venku. Mikenské vesnice však byly stejně jako města ke konci existence mikenské kultury rozbořena nejen v pádem dórů opětovným, ale především vnitřními rozbroji. Mikenská kultura tak kolem roku 1200 před naším letopočtem skončila a nastala zhruba čtyři století trvající doba hrozného úpadku. Tato doba je nazvána jako nazývána jako temná staletí řeckých dějin. V umění se zachovala celá řada vyobrazení božstev a kultovních scén, často s využíváním původní mínojské kultury, například dvojitá sekera, která se nazývala Labris. Přejali ji od mínojců i mikéňané. Musím se však ještě zmínit o jednom faktu, který není tak všeobecně znám. Většina z lidí, kteří se o to zajímají, vědí, že v řecké mytologii bylo 12 olympských bohů, ale jen málo, kteří vědí, že původ těchto bohů, sídlících na posvátné hoře Olymp, má svůj původ právě v mykenské kultuře. V ní byly bohové uctívání jak ve, jak ve zvláště pro tento účel postavených svatyních, ale tak i na svatých místech, kde byly postaveny oltáře. A jelikož jsem se již několikrát zmínil o dórech, kteří napadli Krétu, podívám se nyní nejen na ně, ale i na další tři hlavní kmeny starověkého Řecka. Kromě dórů to byly Achajci, jónové a Aiolové. Nejprve k dórům. <kly> Mytickým zakladatelem dorů měl být podle pověsti Doros, jeden ze tří synů praotce Heléna, který je patriarchou Helénů, jak si také řekové říkali. Odlišovali se vlastním dialektem řečtiny, charakteristickými tradicemi a společenskou strukturou. Původně tedy v 16. až 12. století před naším letopočtem dorové sídly na hornatém severu a severozápadě Řecka, tedy v sousedství Ilirů, a pak i v Makedonii a v Epeiru, což je historická oblast na pomezí Řecka a Albánie. <kly> Historikové ani archeologové nevědí, co bylo důvodem jejich migrace koncem druhého tisíciletí před naším letopočtem na jich Peloponésu a na Egejské ostrovy, ale také částečně na jihozápadní pobřeží Malé Azie, na území tehdy nazývané Dorida a do takzvaného Velkého Řecka, což je dnešní jižní pobřeží Itálie. A právě Dorové do jsou invazí zničili mykénskou kulturu původního kmene Mikéňanů, tedy Achájců. <kly> Na počátku klasického období starověkého Řecka, v 5. století před naším letopočtem byly Dórové a Jónové dvěma nejpočetnějšími a nejvýznamnějšími řeč, řeckými etniky. Jejich soupeření vyústilo v Peloponéskou válku. V té době byly Dórové reprezentováni Spartou a dalšími členy Peloponéského spolku. Tak ono to s těmi Dóry zase není tak jednoznačné i když je dorská invaze historickým pojmem, existují přece jenom určité pochybnosti, že to vše bylo tak, jak se nyní historikové domnívají a předpokládají, že to tak nemuselo být. Faktem je, a to je doloženo nejen zápisy, ale i vykopávkami, že těsně před klasickým řeckým obdobím došlo v částech Řecka ke změně nářečí a tradic. V současné doby se stále mapuje rozšiřování výskytu dorů, a vědci teprve nedávno 100% zjistili, zjistili, že Dórové skutečně osídlili poměrně velké řecké území. Podívejme se na to, co o nich říkají řecké legendy, protože se nezvratně zjistilo, že část těchto legend byla přenášená ústně jako historická paměť skutečných historických dějů. Takže řecké legendy uvádějí, že se Dórové zmocnili Peloponojského poloostrova při události jmenované Návrat Heraklea, o které se významní historikové domnívají, že tato legenda je zřejmě části podložená skutečností. Ale i přesto dodnes však průběh šíření dorské kultury na ostrovy Středozemního moře, jako je například Kréta, není zcela objasněn. Mnoho historiků například také pochybuje, že tato jejich invaze byla skutečným důvodem pádu a zániku mykenské civilizace. Ví se, že většina Dórů se usadila na Peloponeském poloostrově, ale zároveň je pouhým předpokladem, i když spíše pravdivým, že se rozšířili i na Rodos a na Sicílii. Na uším území Řecka pak zcela určitě byla čtyři města dorů. Říká se jim Dorská tetrapolis. Byla to města Bojón, Erineos, Pindos, někdy se tež uzývá, užívá, název Akifas, a pak Kitenion. Archeologové tato dorská města potvrdili podle nálezů specifické dorské architektury, například se jedná o nezaměnitelné dorské sloupy se speciálními hlavicemi, které jiná civilizace než dorská nedělala a jiné kmeny to taky dělali jinak. Dále bylo archeologicky ze stejných důvodů zjištěno, že mimo pevnické řecko vznikla tzv. dorská hexapolis, šestice velkých dorských měst, mezi něž patřili Halikarnasos a Knídos v Malé Azii, Kos na stejnomeném ostrově a Lindos, Kamiros a Lalisos na ostrově Rodos. Těchto šest dorských měst pak soupeřilo, mnohdy i válečně, sionskými městy v Malé Asii. A ještě přípodotek týkající se dorského osídlení Kréty. I tam se totiž při vykopávkách našla ona zmiňovaná specifická architektura dórů, což by mělo svědčit o tom, že ovládli i Krétu. Kromě specifické dorské sloupové architektury se dorové vyznačovali vlastním specifickým typem oděvu, což dokazují četné nálezy fresek z jejich období, a to i na Krétě. Tak to by asi bylo vše v krátkosti, co jsem chtěl říct o Dorech a nyní se budu věnovat dalšímu významnému řeckému etniku Achájům. Achájové jsou někdy tež nazývány právě i zmiňovanými Mykénci a proto jim někteří tehdejší dějepisci říkali Mikénové. Byli to totiž právě Achájové, kdo založili prosulou mikénskou kulturu. Okolní kmeny je však nazývali jinak. Říkali jim Danaové. Kolem roku 2000 před naším letopočtem Achájové osílili Krétu a vytlačili postupně během století původní mínojskou kulturu, aby zaujali jejich místo. Pravdou také je, a ji jsem to zmiňoval, že celá mykenská kultura byla velmi ovlivněna právě tou předchozí, tedy mínojskou. Rozvoj mínojské, tedy achájské kultury trval od roku 1600 do roku 12 před naším leto, letopočtem. O Achajcích, tedy Mikéncích, jsem již hovořil, a tak dodám jen to, co jsem dříve neříkal. Byli to nejen zruční stavitele, ale i tkalci, hrnčíři a především mořeplavci. Jejich výrobky, především vynikající a krásná keramika, ale i vzácné látky, pak vyvážely do všech zemí tehdejšího Středomoří a Egypta a samozřejmě bohatly. Byli poměrně velkými psavci. Své texty rýli do hliněných tabulek, které vypalovali, a používali lineární písmo typu B, tedy toho pozdějšího. Jako nejvyššího boha uznávali vládkyni koní, ale později velké množství různých bohů, které známe z pozdějšího řeckého náboženství. A zajímavost: Homer si vše jenom nevymýšlel. Vzpomeňme na jeho přesný popis umístění slavné troje podle kterého ji pak Heinrich Schliemann skutečně vykopal, i když ležela pod 12-metrovou vrstvou zeminy. A Homer ve své Iliadě označil Acháje a jejich krále Agamemnona za ty, jež dobili a vyvrátili právě onu Troju. Zatím to ovšem doložit nejde. Po Achajcích, jak se mi říká, nastoupili Dórové a pak další kmeny. A my se tedy podíváme na Ion, po druhý nejmocnější etnikum. Ionové byli jedním z hlavních starověkých řeckých kmenů. Původně obývali Atiku, jak se nazýval historický kraj Řecka, na němž leží hlavní město Atény, a tento kraj se nacházel severně od Saronského zálivu, který vybývá do Egejského moře. <kly> Podle archeologických nálezů Ionové též obývali počátkem druhého tisíciletí před naším letopočtem ostrov Eubóju, který je pokrétě druhým největším ostrovem Řecka. V mykénském období, tedy na přelomu druhého a 1. tisíciletí před naším letopočtem, osídlili ionové v podstatě většinu ostrovů v Egejském moři, například Kios a Samos a také západní pobřeží Malé Ázie. Když jsem tento pojem vysvětloval dříve, ale, ale raději to zopakuji. Malá Ázie, dříve se to jmenovalo také Anatolie, je poměrně velký poloostrov mezi středozemním, egejským, marmarským a černým mořem. Ve starověku se zde střídala jedna starověká kultura za druhou a dnes je malá Asie součástí většinové, tedy neevropské části Turecka. A zde v okolí tohoto poloostrova Ionové obsadili v uvedeném období další území, a vzniká zde větší města, například Kolofon, Milétos či Efesos. Na celém pobřeží a okolí bylo tedy usídleno nejvíce ionů a proto se toto území nazývalo Ionie. A právě mezi Iónií a Aténami byly vždy speciální a velmi dobré vztahy, neboť Ionové odvozovali svůj původ právě od Atéňanů. Jako řecké etnikum, tak Ionové v podstatě kolonizovali maloazijské podřeží, ale do jaké míry se na této kolonizaci podíleli samotní aténaně, je dodnes nejasné. I když spolu hodně spolupracovali. Někteří historici, a patří k ním velmi významný historik Grant, tvrdí, že role Atéňanů na kolonizaci Malé Azie byla zveličena především e, Tukididem. Tukidides byl významný starověkým řeckým historikem, ale také politikem a byl autorem klasického díla Dějiny Peloponecké války. Žil nejpravděpodobněji v letech 460, ale někdy se uvádí rok narození i 455 a zemřel asi v roce 399 před naším letopočtem. A právě on, jako aténský patriot, přisoudil Atéňanům při kolonizaci Malé Azie větší podíl nežli ionům. Nicméně faktem zůstává, že Atény i Ionie používali společný ionský dialekt, tedy mluvili naprosto shodným jazykem. Podle legend prý Ionové pocházeli <coughs> ze společného předka Héroa Iona, ještě měl být syn Xúta, zakladatele Achájů a vnuka Heléna, praotce všech řeků. Jenomže Atéňanům se zdál tento původ Iónů jako velmi nízký. A tak začali tvrdit, že Ión byl synem samotného boha Apolona. A proč? No, je to jednoduché. Atéňané byli také Ionové. Tak proto si odvodili svůj původ od boha. A nyní je na řadě poslední významné řecké etikum, které je ovšem z těch, o kterých jsem hovořil, nejméně významné. A jsou to, jsou to A jak se na toto etnikum krátce podívejme. I oni byli jedním ze starověkých řeckých významných kmenů. Musíme si uvědomit, že těch etnik, které se podíleli na vzniku řeckého starověkého státu, bylo mnoho. Uvádím proto jen ty nejdůležitější kmeny a k ním ajolové také patřili, i když byli z těch, o kterých jsem hovořil, nejméně početní a nejméně významný. Jejich jméno podle legend pochází od Ajola, což byl v řecké mytologii bůh větru, a byl prý synem praotce všech řeků Heléna a nymfy Orzeidy. Nymfy jsou v řecké mytologii vodní, lesní a horské bohyně či polobohyně. Mají stejný statut asi jako naše pohádkové bytosti víly nebo rusálky. A jolové se nejvíce rozšířili v již zmiňovaných řeckých temných staletích na přelomu 1. a 2. tisíciletí před naším letopočtem, kdy byla rozvrácena mykenská kultura a několik set let vládl na řeckých územích chaos, kdy spolu válčili jednotlivé kmeny a ty zase válčili proti barbarským kmenům zvenčí, prostě to bylo temné období v dějinách Řecka. A právě v tomto temném období se ajolové, co by bojovné etnikum, začalo šířit na území, která byla opuštěna Mykénci a byla pustá. Usazovali se především na území, území pojmenovaných podle nich, tedy Aiolii na severozápadním pobřeží Malé Azie, ale také obsadili opuštěný ostrov Mykéňany a to Lesbos. Toto etnikum si vytvořilo zvláštní dialekt řečtiny, který se nazýval Ajolština. A tento dialog se nejvíce rozšířil v letech 800 až 330 před naším letopočtem. A to nejen tam, kde Ajolové území obsadili, ale i tam, kde jich byla menšina. Ale přesto si svůj dialekt prosadili. Například se tak stalo v Bojótii, v Tesálii, ale také v okolí Směrny. Tak a to by asi mohlo být o tomto kmeni vše. Vyprávěl jsem nyní o počátcích řeckých kultur jednotlivě a náhle jsem se ocitl před dilematem. Mám v tomto cyklu pokračovat podle dopočtu nebo kvůli navazujícím faktům k minulému líčení? Nakonec jsem se rozhodl, a věřím, že vám to nebude vadit, že se v příští části tohoto cyklu budu hned věnovat starověkému řecku, jeho vzniku, protože osobně považuji starověkou řeckou kulturu mně osobně mnohem bližší, nežli následnou kulturu římskou. A také z řeckých dějin vyplývá, že lidem tam žijících bylo bližší umění, krása, nežli vojenství, válka a dobyvačnost, jak tomu bylo o něco později u Římanů. Ale i ti budou mít své místo v tomto cyklu. Dnešní část líčení nejstarší lidské historie končí. A příští týden, opět v neděli a ve stejný čas, se budeme spolu zabývat již zmiňovaným obdobím starověkého Řecka. A ještě jeden dodatek. Já osobně toto období antiku. Považuji za nejkrásnější lidské historické období vůbec. I když tam byly také války, ale jinak bylo kré do starověkých řeků užívat si života, krásy, lásky, dobrého jídla a pití, milovali divadlo a hudbu, milovali architekturu a vůbec veškeré umění, rodili se tam. Nejskvělejší filozofové a vůbec pro mě bylo starověké Řecko od mládí vždycky tou nejkrásnější obdobou nebo obdobím lidských dějin. Tak o tom až příští týden.